ze středy nadělila další pěkný dárek. Je to pravděpodobná rozlučka Michaely Šifrinové s touto sezónou, protože Kilian Albrecht, její manažer, se nechal slyšet, že tohle bude poslední závod, že do obřího slalomu už nenastoupí a na finále světového poháru nebude startovat ani v superobřím slalomu a ve sjezdu. Pošetří zdraví, které stále není úplně stoprocentní, ale Šifrinová chtěla mermomocí získat ten osmý křišťálový globus, udělala proto maximum už v Ore, kde dokázala zvítězit a dnes jen potvrdila svou dominanci. Je to po třetí v její kariéře, kdy získá během jedné sezóny 7 či více slalomových vavřínů z 11 závodů v letošní sezóně v nejtočivější disciplíně dokázala triumfovat 7krát. Úžasná bilance pro tuto dámu, která svůj první závod světového poháru vyhrála v 17 letech, ten poslední zatím v 29. 97. triumf kariéry je na světě. Na druhém místě, tedy vyrovnání salomářského maxima, oslaví Mina Ferzoltmanová a Anna Svendlarsonová může být opět velice spokojena, protože z dnešního závodu si odveze nakonec velmi sympatických 60 bodů za třetí místo. Těmi body se Michaela Šifrinová by bývala mohla vrátit do boje o velký křišťálový globus. Bude jich tedy mít na kontě 1409 a ztrácet bude 245 bodů na Laru Gutovou Behrámiovou. Vzhledem k tomu, že zbývají 3 závody do konce sezóny, bylo by to ještě hratelné, ale ta pravděpodobnost, že Šifrinová by nakonec v rychlostních disciplínách a v obřáku byla lepší než Lara Gutová Behrámiová, je přeci jen trošičku menší, než by Šifrinová potřebovala k tomu, aby opravdu riskovala své zdraví pro další sezónu. Každopádně velice zajímavý, atraktivní závod, který znamená vítězství Michaely Šifrinové. První pódium v letošní sezóně pro Minu Ferzoltmanovou a další bednu pro Annu Svendlarsonovou. A v posledních 5 slalomech sezóny nebyla horší než 5. Nakonec při finále světového poháru se do cíle dostalo 17 závodnic, bodů jejich 15. Martina Dubovská 11. místem stanovila letošní season best, tedy nejlepší výsledek, kdy na vítěznou Šifrinovou ztratila velmi přijatelnou sekundu a 34 setin. Dokonce Maťa Dubovská byla druhou nejrychlejší slalomářkou druhého kola. O sekundu a 51 setin rychlejší výkon, než předvedla Michaela Šifrinová. Nejrychlejší jízdu zajela Neja Dvorníková o 2.20 rychleji než Michaela Šifrinová. Dvorníková ale na stupních vítězů není, je na bramborovém stupínku. 4. pozice, kariérní maximum. No a tady už obrázek, který svět viděl 7krát, teď tedy po 8. s malým křišťálovým globem za slalom Michaela Šifrinová. 16. globus kariéře téhleté úžasné závodnice. Historicky nejúspěšnější lyžařka. Počtu vítězství je po této sezóně na 97. Byla to těžká sezóna, která se zranila v Cortině d'Ampezzo. Přišla tak pravděpodobně o šanci získat velký křišťálový globus. Tohle je ale královna slalomu pro rok 2024.
Navíc vyhrála závod na trati, kde se bude konat další světový šampionát. A to už příští rok. Práva na vysílání z mistrovství světa vlastní Eurosport, takže budete moci sledovat i mistrovství světa právě prostřednictvím naší stanice. My si ještě v Zalbachu vyslechneme rozhovor s Mikaelou Šifrinovou. Zítra je na programu obří slalom žen, slalom mužů. Startujeme znovu na prvním kanále Eurosportu v 8 hodin 45 minut. Rychlostní disciplíny se pak pojedou příští týden. Super G jsou na programu v pátek, v sobotu a v neděli. Pak ženy muži sjest. Michaela. 97 World Cup victories, 60 slalom. 97. vítězství ve světovém poháru, 60. triumf ve slalomu. Jak to zní? How is it? Oh wow, it's been a wild season. So. Byla to opravdu divoká sezóna. Díky všem, kteří mi drželi palce, díky fanouškům, ale i také týmu, který se o mne staral, když jsem byla zraněna. Nebyla jsem zrovna nejpříjemnější člověk v tu dobu. Každopádně, ale je to vzrušující vrátit se zpátky a vyhrát dva po sobě jdoucí závody. Excited one out here to be here. Everyone's like want to be home and I'm like no, we just started again. Yeah. It's a really amazing feeling to be sitting here now. And how all these numbers sounds like. Tady odpověď na to, jak zní ta čísla. Just a little bit hard to process it all. It's like these days just make me feel. Byl to skutečně velmi těžký proces, ale právě pro tyhle ty dny člověk tak dře, tak se soustředí na to, aby byl úspěšný. Já jsem ale lyžařka a mě zajímají především výkony. Ta čísla jsou sice pěkná, krásně zní, ale já chci mít hlavně dobrý pocit ze svého lyžování. A to Michaela Šifrinová bezesporu mít musí, protože z 830 body v letošní sezóně ovládla hodnocení slalomu a má tedy na kontě 8. křišťálový globus za nejtočivější disciplínu. Zalbachu Hinterklemu podle vyjádření Kiliana Albrechta ji už neuvidíme.